Loni vysázenou alej k hradu Hartenstein na Karlovarsku postihla pohroma. Počasí na konci roku způsobilo, že drtivá většina ze stovky stromů je pravděpodobně nenávratně poškozená. Město Bochov nechalo vysadit na podzim loňského roku alej vedoucí k hradu Hartenstein. Buky, lípy, javory a duby ale asi nevydrží letošní zimu. Ledovka na konci roku skoro všechny zničila postihla nás bohužel ta velmi silná ledovka, která se projevila nejenom u nás, ale i třeba na Toužimsku a ty stromy prostě ten nápor ledu nevydržely. Na volném prostranství je větrno a mrznoucí déšť doslova obalil mladé kmínky ledovou krustou, místy širokou i přes 10 cm. Ze stovky stromů jich bylo ušetřeno jen několik ve spodní části, ale je u zástavby. Část vysazovaných stromů si zakoupili přímo občané na našich jarmarcích a část jsme financovali prostřednictvím dotace, kterou jsme získali z našeho svazku obcí, kde jsme členy. Když si lidé strom kupovali, stál přibližně 3-3,5 tisíce korun podle druhu, měli jsme čtyři druhy a stejně tak vycházely i ty stromy potom prostřednictvím dotace. Dá se říct, že ta alej, která bohužel je velmi silně zdevastovaná, stála někde přes 300, 350 tisíc. Město teď bude hledat řešení v první řadě pro ty, kteří nápad podpořili. Těm lidem, co si strom koupili, tak se budeme snažit, pokud to jen trošku půjde, strom ošetřit, aby, aby jsme ho ponechali. A pokud to nepůjde, tak zakoupíme nový, aby ti lidé, co, co do toho investovali vlastní peníze, tak nepřišli zkrátka. Možností jsou například pokusit se zachránit, co se dá naroubovat, podničené stromky, nebo v krajním případě vysázet nové. Pokud i vy byste chtěli podpořit obnovu aleje, můžete se obrátit na městský úřad v Bochově, kde budou rádi za každou pomoc.